sedíme v čajovně na skleněné louce s Alenkou, majitelkou čajovny. Ale vždycky tomu nebylo tak. Jak ty ses k čaji vůbec dostala? Takový ten dřevní čajový zážitek, když jsem si uvědomila, že ten čaj taky má něco do sebe. Že to je nějaká taková obarvená voda, která se pije na žízení nebo ráno, nevím proč. Tak to bylo asi, když mi bylo 8 let, tak jsem byla s rodiči na dovolené v Jeseníkách. A tam jsme navštívili po nějaké tuře jakový kiosek, který zvenku vypadal hrozně nevábně. Tam vařili čaj, buď to do nějakých takových oprýskaných hrnků nebo do kelímku, to už si nepamatuju. Vím, že mě tenkrát ta chuť toho čaje strašně ohromila. Nebo že jsem ten čaj nikdy takto intenzivně nevnímala, tak tatínek mi to osvětlil potom. Že to vlastně byl správně připravený čaj, a to tak, že byl použitý jeden čajový sáček na jeden čajový hrnek. Ne, na jeden čajový sáček, na jednu velkou konvici, jak se to u nás dělalo doma do posud. Takže to byl asi takový jako první intenzivní čajový zážitek, ale pak asi dlouho nic, protože toto bylo ještě za socialismu docela za reálného. No. A jelikož jsme neměli žádné tuzexové konto, tak se k nám ani dobrý čaj nějak extra nedostal. Potom až po revoluci, no, když začaly vznikat první čajovny, tak jako ortodoxní čaj, který mě tak nějak hodně oslovil, tak určitě to byl nějaký prvosběrový Darjeeling, ale už si to nepamatuju. Nepamatuju si Plantáž. Jo. Nebylo to Turbo 98. Pak postupně, jo, člověk objevuje kategorie čajů. Problém třeba byl, že některé jako druhý čajů se sem prostě, nebo hodně se jich sem vozilo jako ve špatné kvalitě, takže mě třeba na začátku právě odradili, nebo tím, že jsme i nevěděli úplně, jak ho jako dobře připravit, tak nevyšel z toho úplně dobře. Když takhle zažila z toho docela hodně ohledně toho čaje, dejme tomu od začátku, tak jak vidíš ten vývoj toho přístupu k tomu čaji, nebo vlastně i těch informacích o těch čajích, anebo i toho množství toho čaje, že jo? Začalo to kdysi sáčkovým černým čajem a nic jiného nebylo a pak se to nějak postupně otevíralo víc a víc. A informace jste získávali různě, jako něco málo vycházelo jako knižně, jo, internet tady v té době nebyl, sem tam se tu objevili lidi, kteří třeba cestovali, tak něco přivezli, ale myslím si, že spousta byla tady informace a spousta jich byla jako zkreslených, jo. Jako ty nepřesné informace, co se sem dostávaly, tak byly částečně způsobeny asi i třeba jako nějakým špatným překladem nebo interpretací. Pak i třeba to myslím i informace od Číňanů, pak i jako záměrným prostě zkreslováním, že jo. V době, kdy jsem vlastně uvažovala o změně zaměstnání a to, co by přicházelo v úvahu, tak bylo třeba práce v čajovně, ale v té době víceméně tady byl ten model dobrých čajoven a v podstatě jako ženy se moc v čajovenách nezaměstnávaly. Takže mě ani nenapadlo, že by nejbližší době se to mohlo uskutečnit. Vlastně v podstatě za 3 měsíce jsem tu začala pracovat. Tak já říkám, že čajovnictví je taková terciárně pomáhající profese. Jinak i tím teda, jako tím čajem jako takovým, tou substancí. Substancí nebo entitou, nebo já nevím čím, jo. Aha. Tak zároveň asi samozřejmě tím prostředím čajovně, jo. I to, že lidi mají možnost třeba si tady uvolnit určitý jako servis. Ale ne, já nemám ráda moc takové to pořekadlo náš zákazník, náš pán, protože někteří lidi bych řekla, že toho i zneužívají, ale mně se spíš líbí takový jeden aspekt toho japonského čajového obřadu, jako vzájemná úcta hostitele a hosta. Zásluhou právě hlavně českých firm. Tady máme v současnosti čaje, o kterých se nám nejenom před 15 lety, ale v podstatě ještě donedávna ani nesnilo. Jako opravdu autentické, kvalitní, kvalitně zpracované, autentické třídy slavných čínských čajů. Teď se sem vozí prostě věci, které jsou opravdu špičkové od třeba archivních puerů, archivních ulongů, nebo špičkově zpracované třeba Darjeelingy ze zahrad, které tady sice nejsou známé, ale nejsou spíš známé z toho důvodu, že jsou hodně ceněné a ty čaje v podstatě jsou dlouho dopředu zamluvené nebo jsou prostě žádané v zahraničí, takže do letošního roku nebo do nedávna jako se sem ještě nevozili. To je cesta, kterou si myslím, že skleněnka tak nějak pomalu jde a chtěla bych, aby jí šla jako cestou prostě kvalitních čajů, které pochází z toho místa, jak mají, jsou prostě tak zpracované, jak mají většinou tradičními postupy. Pochází třeba z menších rodinných farem,
tím, že jsou dobře zpracované, tak vlastně ty čaje i tak nějak jako pomaleji stárnou, nebo se i hodí vlastně jako třeba u longy klidně k archivaci. Když se sem ty opravdu hodně kvalitní čaje vozí, tak lidi už by malinko o nich měli něco vědět. Měli by, možná by měli mít trochu něco napito, ale ne. Spíš třeba by se měli dozvědět, jako co vlastně v těch čajích hledat, co je dělá vlastně jako vzácnými, co se na nich cení. To je vlastně jak s vínem, jo, že jako lajci, nebo to, ale nemyslím nějak jako handlivě, tak na začátku ocení spíš prostě nějakou výraznou, jasnou chuť jednu, ale ty kvalitní vína nebo kvalitní čaje jsou prostě takový jako jemnější, subtilnější. Ty chutě jsou tam prostě třeba jinak poskládané, důležitý je i jako nějaký dozvuk nebo dochuť, který se vytváří třeba až minutu potom, co se ten čaj vypije, a v podstatě je hodně podstatnou složkou jako kvalitních čajů. Tady to nám potvrdil i mistr Chou Yi, který to byl před 2 lety na návštěvě v čajovně a byl jako velmi mile překvapen kvalitou čajů, které tady máme. Byl prostě hodně nadšen jako místní vodou. Líbí se mi přístup některých českých dovozců, hlavně je to teda Martin Špimr a Zdeněk Prachař, kteří mě vlastně úplně asi nejvíc ovlivnili. Právě že i spolupráce tady s těmi jako českými dovozci mě v podstatě nejvíc dala, že oni se opravdu hodně zasloužili o to, aby se ten trh tady jako zlepšoval, i když to vlastně není vůbec jako snadná cesta, jo, ne, nedá se na ně až tak třeba vydělat. A hlavně je to těžké tady prosadit, když už je tady určitý směr, který stačil třeba prostě na začátku, ale teďka už je to jinak. Ty lidi, co chodí, tak říkají, že jim vyhovuje, že ta skleníka si jako nehraje na nic, jako aby to tady byla nějak orientální, mystický, esoterický, nebo já nevím. Spíš oceňuji to, že je to tady jako harmonický, že se to cítí dobře, ale je to v ruku v ruce i s tím čajem, že se netváříme jako, že to máme bůh ví co, a zároveň to pak třeba nemá takovou kvalitu. Bo na jednu stranu je to surovina pro přípravu, ale já ho vnímám asi jako takovou jako živou bytost, no, dá se říct. To není prostě jenom suchý listí, no. I když samozřejmě se na ně, když se s ním setkám, tak se na něj zrovna jako hnedka dívám, jak to suchý listí vypadá, ale pak když se s ním chceš nějak seznámit, chceš ho nějak dobře připravit, tak nevím, mně přijde, že se musíš na ten čaj nějakým způsobem jako naladit, no, nebo i potom se snažím, když třeba s tím člověkem potkáš, vlastně pomůžeš mu ten čaj vybrat, vidíš, komu ho připravuješ, takže já se snažím většinou nějak i naladit, aby ho připravila tak nějak dobře pro toho konkrétního člověka. V podstatě mně přijde, že když jako připravuješ ten čaj, tak se s ním vlastně jako přátelíš, nebo se v tom okamžiku, kdy ho připravuješ, tak vlastně je to takové jako, je to takový důvěrný vztah, takové jako fakt přátelství. Co jsi dá čaj?